slova ke mně. Paní autorka měla i možnost, že moji školku viděla, takže opravdu ví, o čem mluví. A i když to někdo nemá rád, já malé děti velice ráda přirovnávám k ostatním mláďatům, ať už to jsou štěňata, koťata nebo i jiná zvířata. Když vidíte, jak se bezstarostně hrajou, běhají a mají rádi volný pohyb, tak to je to, co si myslím, že chybí dnešním dětem. A je to možná právě ta alternativa, kterou si paní autorka vybrala právě mě, že my se snažíme těm našim dětem tohle nabízet. Takže zlatá střední cesta, pokud ty děti budou vyběhané, vyřáděné a celý den budou mít co dělat, potom si můžou klidně na chvilku sednout k tabletu nebo k telefonu a podívat se na pohádku.